pokud jde o sex s mým manželem, já si prostě vždycky lehnu a usilovně myslím na Rakousko. Cunderbau, ej kuku, tralala! Marie, Antoine! Je krásná, je rozkošná, bude ozdobu dvor. Chirurgický zákrok, tam dole, já to nikdy. Ta koza neumí ani pořádně mluvit francouzsky. Ona prohýřila celé majetky, zatímco lid kolem hladověl. V Paříži jsou nepokoje, lidé táhnou na masě. No ale, to je vzpoura. Ne, sire, to je revoluce. Revoluce?